Ve finále mladších dorostenců se představí hned několik juniorských reprezentantů a poplaveme o stříbrnou a bronzovou medaili v této kategorii. Na dráze 1 Jan Dvořák, USK Praha. Dráha číslo 2, první reprezentant Krištof Krejčí, Kometa Brno. Dráha číslo 3, další reprezentant Jakub Lahoda, Slavia Praha. Dráha číslo 4, Kristián Svoboda, Plavecký klub Písek. Dráha číslo 5, Artem Suchanov, Ústecká akademie plaveckých sportů. Dráha číslo 6, jeho oddílový kolega, juniorský reprezentant Radek Grupáč. I dráhy číslo 7 a 8 budou patřit reprezentantům ve své kategorii. Na dráze 7 Roman Procházka, Slavoj Bruntál. Dráha číslo 8 Josef Kratochvíl, Plavecký klub Nový Jičín. Dorostenecký rekord je držení někoho, koho neznám, nemám tady to jméno, ale jeho hodnota je 54-30. Samozřejmě, že vím, kdo drží ten dorostenecký rekord. Je to Michal Ledl, 54-30 má hodnotu. A v rozplavbách byl nejrychlejší Kristián Svoboda, 58-41. Zatím to vypadá, že i po 50 metrech drží první místo v tomto finále, což by znamenalo celkově stříbrnou medaili, ale máme před sebou ještě prsový úsek a úsek volným způsobem. A Kristián Svoboda si plave pro vítězství. Jeho čas 57.93, výrazně rychleji než v dopoledních rozplavách. To znamená stříbrnou medaili. Roman Procházka si doplaval pro bronz 59.11. Na třetím místě v tomto finále, ale bohužel čtvrté místo celkem, Artem Suchanov z Ústecké akademie 59.52. Pánové, děkujeme a přejdeme k finále dorostenců starších. Ve finále starších dorostenců se představí na dráze číslo 1 Martin Dřevínek, Lokomotiva Beroun. Dráha číslo 2 Michal Šperl, Slavia Plzeň. Dráha číslo 3 Michal Přibyl, Motorlet Praha. Na dráze číslo 4 se představí člen širší reprezentace Martin Bejček, Bohemians Praha. Na dráze číslo 5 jeho oddílový kolega Jan Hanzal. A dráha číslo 6 Marek Šálek, Plavecký klub Příbram. Dráha číslo 7 Jakub Prenc, Motorlet Praha. A dráha číslo 8 Jan Pavelka, Delfináchod. V tomto finále plaveme pouze o jedinou medaili a tou je medaile bronzová. Vítěz tohoto finále se stane bronzovým medailistou ve své kategorii.
Jan Hanzal zatím v čele 26-26, následován Markem Šálkem 26-79. Ale Martin Bejček, který plave na dráze číslo 4, je elitním prsařem, což potvrdil i na prsovém úseku této polohovky. Vypadá to, že Martin Bejček z Bohemians Praha si plave pro vítězství v tomto finále a pro bronzovou medaili. 57-37, čas Martina Bejčka, jeho oddílový kolega Honza Hanzal, 58-17, druhé místo v tomto finále, čtvrté celkem a třetí místo v tomto finále a celkem na páté pozici Michal Přibyl z Motorletu Praha, 58-46. No a nás teď čeká vrchol. Stovky polohovky čeká nás v finále Open. Ve finále Open se představí na dráze číslo 1 reprezentant, účastník mistrovství světa a finalista z mistrovství Evropy juniorů Tomáš Franta, Slávie Chomutov. Dráha číslo 2, domácí borec Martin Šimáček. Dráha číslo 3, reprezentant, finalista mistrovství Evropy juniorů Marek Osina, Kometa Brno. Na dráze číslo 4, dopoledne nejrychlejší člen širšího výběru reprezentace, borec z Komety Brno Matěj Vobořil. Na dráze číslo 5, účastník mistrovství Evropy, plavec Bohemians Praha, Tomáš Havránek. Na dráze číslo 6, mladší dorostenec Filip Chrápavý, rovněž člen širšího reprezentačního výběru, plavec fakultního klubu Brno. Na dráze číslo 7, plave domácí borec, reprezentant elitního družstva mistrovství světa, účastníka mistrovství Evropy, Honza Šefl. A dráha číslo 8 pro plavce z Komety Brno, Dominik Vavrečka. Honza Šefl, který plave na dráze číslo 7, je držitelem českého rekordu na této trati, 53-38, ten dorostenecký rekord, 54-30. Je dobré sledovat i dorostence, protože Tomáš Franta, Marek Osina jsou staršími dorostenci. Ti poplavovou zlatou a stříbrnou medaili ve své kategorii. Filip Chrápavý, pokud doplave, má v tuto chvíli jistou zlatou medaili ve své kategorii, ale zároveň se borci mohou pokusit o překonání rekordu 54-30. Honza Šefl 24-59, Tomáš Havránek 24-97 a Tomáš Franta 25-30. Honza Šefl si právě pro vítězství 53-81, Tomáš Havránek 54-35, Marek Osina 55-31. Marek Osina si doplaval pro vítězství ve své kategorii, Tomáš Franta 55-97, stříbrný v kategorii staršího dorostu, Filip Chrápavý vítěz kategorie mladšího dorostu 56-87. Viděli jsme fantastické závody, nás teď čeká vyhlášení výsledků na 1500 metrů a volný způsob. Zatím tady mám výsledky pouze v kategorii dorostenek a žen.